čup jsme se tu takhle sešli, miláčku, začnem si spolu něco, chceš-li? Ty-di-di, ty-da-da, ty-da-di, ty-di-da, ty-da-da-da. Prosím tě, Zuzano, nemá tak s těma prostěma, nebo se otučovat, začli by hní. Na to nebudou mít čas. Čím posloužím, nechcete jahůdky pro malou? Ten banán je koupený? Ptám se, jestli ten banán je koupený. Ten jsem dostala. Od koho? Od závozníka? Od zákazníka. Takovej jeden starší pán mi ho dal. Tak já zakazuju jednou pro vždycky brát jakýkoliv dárky od zákazníků, je to jasný? Šéfe, pomalu jestli vám tady zvoní. Někde vypadla? Jo, někde někomu vypadla. Tak udělám na tom jadrem štěstíčko nebo neudělám? Páni inženýři. No štěstí to nevím, ale rozum určitě. O, to přece jde. Já to nemohla vydržet. Já jsem se tím musela přijít ukázat. No to bych tě taky nikdy neodpustila. No ne. To jsi sehnala o to? Ne, na tom jsem uštvala tři modistky. Tak rád Vašák. Můžete to dát dohromady? Ano. Co je to? To je pokrývka hlavy a zároveň ho zdoba. Co někdo neudělá pro to, aby vzbudil pozornost? Myslíte o mužský? O mužský. Paní Mlynářová, jestli v mužském sortimentu cítíte nějaké nedostatky, obraťte se na mě, já vám mile ráda z nadnormativních zásob něco přenechám. To jsi trzá jako opice. Ty si teda umíš udělat nepřátele. Já? Řekni mi, koho ona tady má jako přítelku. Nevím. Nemůžeš vidět, protože žádnou nemá. Tak Soňu snad má ráda, ne? No tak to jo. A taky ti řeknu proč. Protože Soňa nemá žádného mužského jako ona. Takový cítí jako společný zhrzený city. Proto taky jednu dobu házela laso po tobě. To jsem nespozorovala. No, ono je to od jistý doby pase. Od jaký doby? Páň, ty ho teď začneš zatloukat. Já ho mlím. Já ti nerozumím. Co pak to tady je? To je modní přehlídka nebo co? Prodávají tady vůbec ještě potraviny? Vážený soudruhu vedoucí, máte okurkovou sezónu. Tady dneska tržbu nezvýšíte, ani kdybych si do výkladu stoupla já. Olinko, prosím tě, odjeď, ale rychle do tý mamá. Ono to má tři neděle dovolenou, ale 14 dní před a 14 dní po, už s ní není k vydržení. Ještě chvilku mi nadávejte a já vám od toho moře pošlu vášnivou pohlednici a přímo do bytu. Papa, ahoj. Nazdar, Oli. Andulko, to není náš fasovaný špagá, že ne? Ne, není. A proč nemáte náš? Protože se mi nelíbí, je škaredej. Kde jste vzala tenhle ten? Tuhle vázačku jsem dostala od hodných lidí. A od hodných lidí? A co jste jí za to musela dát? Soudru vedoucí, nenamluvíte mi, že jste se přišel dohadovat tu špagátku. Čím to slouží? Dva kusy. Ano. To ne, ale myslím si, jestli vás nezajímá, s kým se budete teď střídat, když Olina šla na dovolenou. No jistě, že zajímá, ale vy už určitě někoho máte. No, mám a nemám. Ale máte. 40 regamotorů? No mám, ale nevím, jestli vy na něj budete stačit. V jakém smyslu? V tom čistě hokinářským. Pač je známo, že je důležitý pro prodavače ten první rok. Ještě nějaký přání? Který ho pak poznamená na celý život. Pač je rozdíl, jak se chová ke zboží kolem sebe. Jestli jako je pro něj nedotknutelný, anebo si myslí, že všecko je jeho. To potom se může taky zarazit až bokatr v kriminále, že jo? Ještě nějaké přání? Ne, děkuji. Naschledanou. Co pak on tady někdo takový je? No, zatím není. Ale mohl by být. Tak je nebo není? No, teď říkám, mohl by být. A jestli mi ještě něco podobného provede, tak s ním vyrazím dveře. To znamená, že už něco proved? No, zatím jen takový drobnosti. Přijete si? Kakao. Prosím. A když to nezarazíme při drobnostech, to už to jednou nemusíme zarazit vůbec. Prosím, ještě něco? A toho mi sem chcete dát? No, když byste z něj neměla strach. Nemám a už mě nenapínejte. Já vám jsem pošlu. Thank you.
Aničko, uděláš mi kafíčko? Vás posílá šéf. Ano, šéf, tebe mě radši přivázal těm flačkám špagátem. Tak vy nejdete na střídačku. Nepa. Takže mi ho uděláš. Babi, samozřejmě, to víte, že udělám. Děkuji ti, Anči. Dobrý den. Vy jdete za mnou? Ano. No tak pojďte dál. Já vás nebudu dlouho zdržovat, přišla jsem vás jenom poprosit. Až přijedou cukráři, jestli byste mi dala takových 6-7 kousků stranou. Já pojedu za dětma k sestře, tak... Ono to nepůjde. Ne, půjde to samozřejmě, že to půjde. Tak děkuju. Tak jsem tady. Co, Jiřínka, něco potřebuje? Ne, ale šéfní jsem posílala na střídačku. Jo, tak to seš ty. No tak pojď. Kolik máš času? Málo. Vypravuju děti na prázdniny. A kdy jedou? Zítra. Budu mít tolik času, že tě to bude mrzet. To bych jednou strašně rád zažil. A kam jedou? Babičce do Borovanu. Vlakem? Přijdeš pro mě na nádraží? A potom tě zvu na večeři. Na večeři tě zvu já. Nebude žádná paráda, ale já bych chtěla, aby u naší první večeře nebyl někdo cizí. Já jsem byl dlouho sám a na to, co se teď se mnou děje, jsem už nevěřit. Můžu vás na to nádraží odvíst? Ne, to je zbytečné, máme to kousek. Ale máte kufry? To je jako nic. Můžeš třeba říct, že mě posílá babička? Nechtějí to na mě. Kdy mám být na tom nádraží? Půl šesté. Děti, počkej, ty tady už zavazadel, já skočím kolisko. Já jdu s tebou. Přece tady nenecháš sestru samotnou. Ať jde, stejně by se ptal na samý hlouposti. A jakou největší rychlostí vůbec může jet zvlášť? No nevím, 100 kilometrovou. Ha, v Japonsku už jel 300 kilometrů hodině. Tak to vidíš. Kdo pak se to odvažuje zakrývat duševní obzor mé dcery? Tato! Ahoj, Míšo. Kde se tu bereš? No, víš, přivetně se můj detektivní smysl. Jo, no. Byl jsi u nás doma a Babřincová ti všecko vyzvonila, viď? Kde je máma s Péťo? Šli koupit lísky, tamhle dolů. Péťo, skok smrti! Nazdar, táto. Ahoj. Představ si, máma myslela, že nejrychlejší vlak je jen 100 km hodině. No to není možný, ta máma je 100 let za opicem. Ahoj, Nany. Nazdar, co tady děláš? Proč jsi mi neřekli, že jdete na prázdniny? Byl bych vás tam dovez. Skončila škola, ne? Tak můžem vrátit lístky. Ne, dneska nemůžu, dneska to nejde, ale určitě za váma přijedu. Jo. A kdy? No to nevím ještě, ale bude to určitě překvapit. Musíme jít, nebo nenajdeme místo. Tak táto, ty sestra. Ale prosím tě, to mi ještě můžeš ty skočit na záda. Jsem je zanedbával, viď? To musíš sám vědět nejlíp. Já to vím, ale teď bude všechno v pořádku. Výrazně se polepším. Jak se máš ty, Nany?
Děkuju, dobře. Ty tady budeš sama. Za chvilku pojedu za nima. No tak mi zavolej a sejdeme se tam spolu. Volat tě myslím nebudu. A Dáša ti něco říkala, tak to buď nad tím, těhle věc jako na je hrozná. Zbohem. No počkej, proč se loučíš, já tě svezu. Ne, děkuju, já se trochu projdu. Tady? V tomhletom tady? Tady, v tomhletom tady. Ty nechceš se mnou dovozu z nějakých principiálních důvodů. Někdo na mě čeká. To trvalo, viď? Našel jste jí místo? Mě by ve snu nenapadlo, že sem přijde. Pojedem. Jeď, prosím tě. Kuchyň. Tamhle je můj pokoj. Tady bydlí Peťa, tady Michala. Tenhle byt jsem si moc krát představovala. Nesmíš se tady tak rozlížet, nebo začnu uklízet. Pojď dál. Michala se vžila do představy, že je redaktorka nebo reportérka, nebo obojí dohromady. Prostě by chtěla vyspovídat celý svět. Já jsem skromnější. Mě stačí zpovídat tebe. No a tady? Tady, to je prostě Péťa, absolutně neuklidnitelný pokoj. To říkala moje maminka taky, když jsem byl ještě kluk. I když se do toho pustíme, strávíme na tom celé dopoledne, nakonec to stejně vzdáme. To je ta japonská, co dělá 300 km v hodině, co? To nevím, tomu vůbec nerozumím. Pojď mě radši pomoct večeří. Zastav se pro mne. Tak, naše první společné jídlo. Já už měl od tebe meruňkový knedlíky. Ano, jenomže tenkrát jsme nebyli sami. Přeju ti dobrou chuť. Já tobě taky. Mm-hmm.
Je tady krásně ticho. Kdo to může být? Tak neotvírej. Je vidět světlo v okně. No tak otevři. Pozdrav z dalekých krajů. Dobrý den, pane Vavřínec. Celou dobu jsem na vás myslel. No, to je od vás opravdu hezké. Nepřiťukneme si? Já teď nemůžu. Ale co mi to děláte? Jak to, že nemůžete? No, nemám čas. Ale přiťuknutí s dobrým člověkem máte mít vždycky čas. Ne, opravdu to nejde, mám tady návštěvu. To nevadí, návštěvě to určitě nebude vadit. Jenomže mě by to vadilo. A kdo to je? Můj muž. Co pak vy jste vdaná? No, něco na ten způsob. Na shledanou. Tady jsi. Proč dělají ty hračky tak fórově? No proč, aby se brzo rozbily a museli se kupovat nové? A děti si zvyknou, že si nemusí ničeho vážit. Tady bych se uživil. Tak se pojď. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Vavřincová. Mohla bych mluvit se svým manželem. Jak prosím? Zavolejte mi prosím jeho muže. Ale on tady není. Ale on tady je. Jak jste na to přišla? Na to jsem přišla už dávno. Paní Vavřincová, co to pletete? Podívejte se. Přišel z turnusu, umyl se, vzal si tu bílou puntíkovatou košili a doma není. Tak kde je? Jak já to mám vědět? No tak byste ho dneska vůbec neviděla. A samozřejmě neviděla. Totiž viděla. Aha. Jaký aha, tady na chodbě jsme se potkali, ale dovnitř samozřejmě nevkročil. Nevkročil. No jistě, že ne. A co je tohle? Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, nezlobte se, já... Promiňte, já jsem si byla tak jistá. Nezlobte se, já... Já jsem si... Opravdu byla tak jist. To nic. Prosím vás, vysvětlete mi, proč si bral tu bílou puntíkovatou košili? To opravdu nevím, paní Lavřincová. Tak nashledanou. Nashledanou. Chápeš to? Tady celé týdny, celé měsíce nikdo cizí nezazvoní. Jediný, koho tady nechápu, jsem já. Proč? Já tady nejsem cizí. Ty jsi tady u mě. Jako host. K tomu, abych tady byl doopravdy, je teď hodně daleko. Dál než předtím. Ty si nedovedeš představit, co jsem prožíval na tom nádraží. Jak jste tam stáli všichni čtyři. Patřili jste dohromady a já. My přece dávno nepatříme dohromady. Milá Aničko, ty ani netušíš, jak vás ty děti spojují, ať chcete nebo nechcete. Já tam stál schovaný za rohem cizí člověk pro všechny. Ne, pro mě nejsi cizí. Tak ani cizí, ani tvůj. Jak to? Protože nejsi moje. Jak to? Protože ty jsi ty a tvoje děti. A to jsem dneska pochopil definitivně. A ty to víš stejně dobře jako já. Já přece nemůžu za to, že ty děti nejsou tvoje. A já je taky nikomu nechci ukrást. Já bych mohl být jejich kamarád. Ano, a když děti nebudou chtít, když nebude chtít Jirka? Ale to není můj soupeř. Ne, a kdo? Ty. Jak to? Ty jsi mě nepřidělila místo vedle sebe, vedle nich. Ty mě necháváš stát za rohem. Ty jsi mě přidělila místo člověka, který obchází dům a nesmí dovnitř. Já už tohle jednou hrál.
Byla ošklivára. Vždyť jsme přece spolu. Když jsou všichni pryč. Když o tom nikdo neví. Já se s tebou nechci tajně objímat v autě a milovat, když se uvolní byt. Já jsem si vysnil, že ty jsi pro mě všechno a že já jsem pro tebe všechno. Já jsem si vysnil, že budu s tebou žít ve dne i v noci. Do konce života. Já nic, já jenom naskok, protože za mnou jde moje žena. Prosím vás, můžete mi dát pokoj? No já jenom, kdyby se vás náhodou ptala, jestli jsem měl na sobě bílou puntíkovatou košili, když jste mě potkala, tak neměl. Nasledanou. Tak určitě neměl, prosím vás. Neměl jsem bílou. Pojď pryč, prosím tě. Ty papíry jsou naše. Lahutky mají přece přednost. Já ti dám přednost, ty kasbundo. Dceru, přes kolo nařežu, že ty dva kmíny budeš koukat. Hele, dávej bacha, aby si na tebe nepotřebovali kluci z party, jinak se z toho přece odkazíš po čtyři. Jo, tak to jsou ty pitrýskové, co tady obcházejí, jo. Ta velká takovýho, já vemu dámu pecku, že druhá už bude hadovení mrtvoli. Jo, šéfe, tady dost ženete. S těma mladýma byste měl něco dělat, víte, takhle to daleko nedotáhne. Co? Holky? Holky? V mase teče lednice. V mase? No to mám červenci vůbec nejradši, zavolej do servisu, jo? To jsem volal. Na co oni? Mají půlku stavu na dovolený. To je pro ně typicky, na starou vedra, tak ledničkáři si vezmou dovolený, já tam ale zavolám. Po tuhých bojích jsem ukořistila tenhle papír, řeček nevidím růžově. Pohna, ještě je potřeby doplnit síry a potom bych ráda, abys... Na chvíli si stoupla za půdní stovné, ano? Je, to já bych taky strašně ráda. Tak to já už letím. Dobrý den. Dobrý den. Máte hanácký salát? Máme, samozřejmě. Tak bych si dala 20 deka, ale aby ho nebylo víc. Ne, nebude ho víc. To je 20,5. Počítám vám 20. No, tak jste hodná. Co bych já si tak ještě... Jo, ten sýr hermelín bych si dala. Prosím. A pak bych chtěla 3 kolečka tohodle tady. 3 kolečka šunkové vlády. Šunkové vlády. Ale chtěla jsem 3. Dala jsem vám 3 kolečka, to jedno bylo... Jo. Nebylo pěkné. No jo. Ještě nějaké přání? Ne, děkuji, to stačí. Prosím. Naschledanou. Naschledanou. Na vysokém dubě sírec drží v hubě paní Vrána seděla. Co to je? No, ruláda. Přesně řečeno, to je nakousnutá ruláda. No snad přece si nemyslíte, že to já? To si právě myslím. No ale to byste mě teda... To přece mohu kouznout kdokoliv jiný. Zuzano, chceš, abychom byli kamarádky nebo ne? No to chci, to jasně. Tak to přiznám. Ale... Vážně? Tak bych to přece řekla, ne? Vy to stojí K7 nebo kolik? Tak ne. No to teda ne. Tak pojď se mnou. Kam s váma? Neptej se a pojď. Levní lir, lajský! Fajn. Kousni si. Proč? Já nemám hlad. Povídám, kousni si. Pořádně otevři pusu. Tak, a ty zkousni. Tak co? Ukousla jsi tu ruládu nebo ne? Trochu. Proč jsi to nepřiznala? Přece nejde. Tak poslouchej, tu ruládu zapletíš, to za prvé. Ale jo, to klidně. A za druhé ještě jednou něco takového provedeš a poletíš. Odkud? Ode mě jí z prodejny. Ale přece o tom vy nerozhodujete. Je tady Zuzano, rychle. Drhnout do opakovat maso. Rupla lednice už to začíná hořet. Nějaký problémy nebo něco? Ne, nic. Nic se neděje.
Ty tak říkáme, vezmi si kvěli a dobře, fajn. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak dobrou. Dobrou noc, babi. Dobrou noc. Dobrou noc. Neschledanou. Dobrý den, přejeme. To máme dneska krásně, že? Dobrý den. Ano, krásně. Nezlobte se, že ruším, já hledám soudruha Brože. Dobrý den, to jsem já, ale mě jistě nehledáte. Ne, já hledám Karla, promiňte, Anna Holubová. Velice mě těší. Pojďte dál, už vás čeká. Na mě. Ano, tak, jak mi přikázal můj syn. On přece nemohl vědět, že přijde. Řekl, že neví, ale že doufá. Že doufá? Že doufá, že ho budete hledat. Takže on není doma? Ne, bohužel, musel nutně na stavbu, ale nemohl vám podat zprávu. Prosím, pojďte dál. Prosím. Děkuji. Ale já vás nechci zdržovat. Dověděla jsem se, co jsem potřebovala. A já se, myslíte, nepotřebuju dozvědět nic? Ode mě? Od vás. Mám před sebou člověka, který na mého syna působí tak, jako nikdo předtím. Já na něj, to spíš on na mě. To se navzájem nevylučuje. A neliká vás, že můj syn bere všecko tak nesmírně vážně? Jak to myslíte? Tak, jak to povídá. Nic na půl, všecko doopravdy, na život a na smrt. Děkuji. No, však se to pozná také. A to se nedá nic dělat. V tom ho nikdo nepřejnačí. Takže já vás vlastně varuju. Teda, že byste si řekla, že je to na něm to nejlepší. Leda to. Poslušně hlásím, že šichta proběhla v klidu a pokoji. Všem za moc nestal. Zákaznictvo se buď vypařilo, nebo v těch vedrech se moc nebaští.
Přivezli všechno, co měli? Mhm, přivezli. Cukráři tady byli? Byli. Chlebičky na zítřek objednala? Objednala. Karas nebo s Vilinkem sem přišli? Oba. I když každý zvlášť. Žasli, jak to tady klape. Au! Za co? Preventivně, to je záloha na to, co provedeš příště. Já, že něco vyvedu, já, vzorňucha. Nazdar, Andulinko. Nic se neklape? Se podívejte, k čemu mě uvázali. Já ty kvasnice tak nerada čuchám. Kvasnice jsem taky nikdy neměla ráda. Zuzano, dneska někdo kupoval martel? Co? Jestli někdo kupoval martel. Ten za 250? Ano. Kupoval. Že ses ani nepochlubila, že jsi dělala takovou tržbu. Kluk v košilce a v džínách a on si koupí martel za 2,5 kila. Stalo se něco? On ho přišel vrátit? Ne, nepřišel. Je, Sonio, vás hledám. Ne? Mohla bych vás o něco poprosit, ale... Může to zůstat mezi námi, abych nerada někomu ublížila. Kolik dnes bylo otevřeno pokladen? 2. Takže jste tam byla vy a Mlinářová. A prosím vás, nevzpomenete si, jestli jste dnes markovala koněk? Martel za 250. Nemarkovala. Nemohlo vám to uniknout? Určitě. Taková věc, když nejsou svátky, se markuje jednou týdně. A mohla byste se nenápadně zeptat... Myslíte Mlinářový? Pardon. Mohla klidně. Ta se taky nesplete? Ta vám jmenuje všechny martely, co se prodali za poslední kvartál a ještě k vám k tomu řekne, co měl zákazník na sobě. Ale potichu, prosím vás, aby to nikdo neslyšel. Jo, vy byste to potřebovala vědět hned. Hm? Tak pardon, už letím. Děkuju. Peníze. Tak už jsem to konečně všechno dokrájela a teď fofry na plovku. Koňák nebyl. Určitě. Šel na podnik. Stalo se něco? Ne, to má čas. Děkuji. A po čau. Mějte se tady pěkně. Zuzana zastavila mě na chvilku. A nepočkalo by to do zítřka? Ne, to nepočkalo. Tak o co jde? Na mě už čekají venku. Zuzano, žádná pokladna dnes koněk nemarkovala. Jak to nemarkovala? Nikdo si martel nekupoval. Jak to můžete vědět? Pokladní to vědí. Se tak pamatujou, jo? Pamatujou. Prosím vás, ty dvě myslí úplně na něco jiného, než na to, co markujou. Zuzano. Co je? A co když se ukáže, co když ani na kontrolce žádná taková částka nebude, co potom řekneš? Pak řeknu, že mě se to netýká. Jak to, že se tě to netýká? No, protože jim utek. Jak utek? Kudy utek? No, utek. Co pak se to tady nestává dnes a denně, že jim někdo s něčím pláchne, mají si to hlídat. S tabulkou čokolády nebo s balíčkem kávy, ale ne z lahví koněku. Ale i s flaškou utekli před Vánocema. Ano, v zimě, když strčil lahev do kapsy u zimě. Tak vidíte. Jenomže tenhle měl džíny, košilku. Kdo říkal? Ty. A velikou tašku. Tak to už neříkala.
Tak to teda, ale promiňte, to si moc málo pamatujete, stejně jak ty pokladní. Zuzano. Co po mně chcete pořád? Vy jste si vymyslela, že jsem něco ukradla a teď byste strašně ráda, abych to vyklopila. Jenomže to se vám nepodaří. Kvůli tomu pitomýmu kousku rolády se po mně vezete. Ale flaška francouzáku za 250, to je docela něco jiného než kolečko rolády. To je skutečně něco docela jiného. Já bych moc ráda, aby si to uvědomila dřív, než bude pozdě, Zuzana. Já si to uvědomuju, žádnej strach. Jenomže já přece nebudu přiznávat něco, co jsem vůbec neudělala. To je tvoje poslední slovo? Absolutně. Už kvůli tomu, že padla, já se jdu koupat. Já vám přeju příjemnou zábavu. Čau. Ahoj, jdu se vyplavčit. Zuzana, ukaž, co máš ty tašce. Není taška. Tak v té kabelce. Není kabelka. Tak v tom, co neseš v ruce. Jo, nevím, proč bych vám to ukazovala, přece se mi nechcete hrabat v mých věcech. Ničem se ti nechci hrabat, stačí, když mi dáš nahlídnout, jestli se nebojíš. Já se nebojím. Já prostě jednoduše nesnáším špiclování. Zuzano. Ale paninko, proč vás to nejde tady vykřikovat na ulici, kdy to není slušný. Zuzano. Paninko, jak si to představujete sápat se na mladý hoši? Zuzano, jak chceš. Dvakrát jsem ti chtěla pomoct, ty jsi to odmítla. Po třetí se ti vnucovat nebudu. My dvě jsme spolu skončili. No co to je? Po třetí už se ti vnucovat nebudu. To jsou slova a gesta, které na ně ale vůbec neplatí. Vy jste měla udělat jedno, vzít jí tašku, otevřít a pak už jste nemusela říkat ale vůbec nic. Asi měla, ale mně se přece jenom zdálo, že tomu děvčeti na nás trochu záleží. Ale prdla jí záleží, je to snad, který z nás má akorát srandu. A ta její parta jí v tom ještě heftuje. Asi máte pravdu, jenomže sám jste říkal, že to s ním mám ještě zkusit. A dlouho byl to zkoušel s náma, když jsme se učili. Já vím, že první měsíc jsem akorát tahal pytle, nebo na dvou kolách utahal metrákový zboží po Praze. Když jsem si jednou vzal daty, aby ochutnal, jak to vlastně chutná, tak starý mě omlátil pytel čočky, kterou právě vážil vo hlavu. Já tu, co se rozsypala, jsem musel ještě z toho učňovského zaplatit. Já vím, ale to nám teď stejně nepomůže. No pomůže, nepomůže. Člověk se musí odreagovat, nebo ty zimy, co jsme zažili, aby on ušetřil trochu uhlí. Dále. Promiňte, ale potřebuju mluvit s paní Holubovou. To to snad může počkat, ne? Ono jde totiž o to, že zrovna teďko přišel nějaký mladý kluk. Přinesl 250 korun, že včera omylem strčil do tašky Life Martelu. Cože? Ještě je tady. Zrovna tamhle odchází. Děkuju, Sani. Prosím. Tomu nerozumím, tak on si ten koněk přece někdo včera koupil? No tak asi přece jenom koupil. No to jsem rád. Protože není pro mě nic horšího, než se tady párat s nějakýma zlodějnama. Ano? Co? Co nepřivezete? No vy jste se zbláznili. A ne úplně. Zuzano. Právě mi řekli, že přišel ten včerejší mládenec a ten koněk zaplatil. Jo? Jo, takže se zdá být všechno v pořádku a všichni se uklidnili. To vidíte. Všichni mimo mne. Jak to? Zuzano, ty víš moc dobře, jak to. Jestli si se mnou chci hrát na slepou bábu, tak můžeš jít rovnou. Promiňte, vaše přání. Jedno má slovo. Ještě něco? A tři ty rohlíky. Prosím vás, nezlobte se na mě. Já bych tady strašně ráda s váma zůstala. Zuzanko, to si musím opravdu moc dobře rozmyslet. Koukej mazat krajet kvasnice. Přejeme vám krásný a lahodný večer. Já vám taky. Do přírody, do přírody. Ještě nevím. Ale měla byste. Tam nechodí slunce, tam chodí lékař. Děkuju za radu, nashledanou. Nashledanou. Tak se jdeme.
Já jsem se tě nemohla dočkat. Já tebe taky. Přemýšlel jsem o tobě a o mě. A o tobě a o dětech. Nebudu se mezi vás plést. Mohl bych to všechno pokazit. Já ti taky musím něco říct. Já už strašně chci seznámit tě s dětmi. A uděláme to hned, jak se vrátí z prázdnin. To myslíš vážně? Vždyť bychom to nevydrželi jeden ani druhý. Musíš jet. No. To opravdu myslíš vážně? No opravdu to myslím vážně. Já už jsem měl dávno zahnout doprava. Proč? Protože tím směrem bydlím.